Tento dům 2KK se nachází v Oslavanech na ulici Růžová. Stejně jako název ulice, může být i vaše budoucnost, kterou v něm prožijete. Dům prošel zásadní rekonstrukcí v letech 2021 až 2022. Změnila se dispozice, udělala se nová koupelna, kuchyně, podlahy, fasáda, zkrátka všechno, aby se zde mohlo pohodlně bydlet. Takže investovat do něj významně již nemusíte. Majitelé využili každý jeho centimetr na maximum. Dům ani pozemek nepatří mezi velikány, za to je pořádně udělaný, obýván dobrými lidmi. Pokud by vám nestačil, můžete jej zvednout a dodělat další patro. Mnoho sousedů to udělalo právě tak. Tato stavba se nabízí jako skvělá příležitost ke startovacímu bydlení nebo jako místo pro zasloužený odpočinek. Pokud se vám dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám ho osobně ukážu. Ale nejdříve koukněte na jakubhrbáč.cz/Oslavany, kde najdete více detailů. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.